Já jsem přesvědčena, já jsem se vždycky zajímala o historii a byl takový hrozný, jako ten holokaust, byl 10krát a bude ještě 10krát. Nikdy to nepřestane. My jsme špatní, lidi jsou, nejsou dobrý a takový Hitlery jsou milion na světě. Nemůžeme dělat proti tomu. Nastat ta pravá situace, aby se ten Hitler tam objevil. To si dělají lidi. A největší filozofové říkají, everything is God, even evil is God. To špatný je taky. To znamená, že musí být špatný na světě, aby to aby byla rovnováha. Ta rovnováha. Musí tady být, jinak by nevěděli, co je dobrý, co je šlechtný. A jenom s tím špatným se trošku naučíme. Tím špatným, ne tím dobrým. A svět je krásný. Báječný.